Dobrý den všem. Dnes se podíváme na návrh zapojení a dimenzace motorů v prostředích s rizikem výbuchu, což je klíčové pro bezpečnost v průmyslu, jako je chemie, potravinářství nebo těžba. Na obrazovce vidíte základní definice ex-prostředí. Oblasti klasifikované podle rizika výbuchu, jako zóny 0 až 2 pro plyny, nebo 20 až 22 pro prach. Proč je to důležité? Každý rok dochází k nehodám kvůli špatnému návrhu, což stojí firmy miliony a ohrožuje životy. Soulad s legislativou, jako EU ATEX směrnice, pomáhá předcházet těmto rizikům. Budeme se zabývat nejen motory, ale i frekvenčními měniči a soft startéry. Teď se podíváme na klasifikaci ex-prostředí. To je základ, bez kterého nemůžeme nic navrhnout správně. Vidíte tu zóny pro plyny a prach. Od neustálého rizika v zóně 0, jako uvnitř nádrží, přes občasné v zóně 1, například kolem ventilů, až po krátkodobé v zóně 2 během údržby. Pro prach platí podobně zóny 20 až 22. Skupiny látek jako 2C pro vodík jsou nejnebezpečnější, protože se snadno zapálí. Teplotní třídy T1 až T6 zajišťují, aby motor nepřekročil bod zapálení látky. Například T4 znamená maximálně 135 stupňů Celsia. Pokud to špatně klasifikujete, může to vést ke katastrofě. Štítek ATEX z francouzského Atmosphère Explosible slouží k označení zařízení určeného pro použití v prostředích s rizikem výbuchu. Je povinný podle evropské směrnice ATEX 2014/34/EU a obsahuje klíčové informace o bezpečnosti zařízení. Na poskytnutém obrázku je příklad štítku pro zařízení, kde jsou jednotlivé prvky označeny. Vysvětlím je krok za krokem podle obrázku. Zleva doprava European Directive, evropská směrnice, zde je symbol CI, shoda s evropskými normami, a hexagon s X, značka pro výbušné prostředí. To znamená, že zařízení splňuje požadavky ATEX směrnice pro zařízení v rizikových prostředích. Notified Body Number, číslo notifikovaného orgánu. Číslo jako 0539 označuje notifikovaný orgán, například DEMCO, což je dánská certifikační společnost, který zařízení certifikoval. To je důkaz, že bylo testováno nezávisle. Explosion Protection, ochrana proti výbuchu. Zde začíná klíčové označení. Toto je jádro štítku. Equipment Group, skupina zařízení. 2. Zařízení pro povrchové aplikace, ne doly. Skupina 1 je pro doly s metanem. Equipment Category, kategorie zařízení. 2G, kategorie 2 pro plyny, vysoká bezpečnost, vhodné pro zónu 1. 3D, kategorie 3 pro prach, normální bezpečnost, pro zónu 22. Explosion Protection, ochrana proti výbuchu. X, značka, že je zařízení chráněno proti výbuchu. Protection Type, typ ochrany. DIB, D znamená plamenotěsné, zařízení udrží výbuch uvnitř. IB znamená jiskrově bezpečné, omezení energie pro jiskry. Pro prach TC, ochrana skříní proti prachu. Group, skupina. Tyto skupiny klasifikují hořlavé plyny a páry podle jejich minimální zapalitelné energie a mezery pro šíření plamene. Čím vyšší skupina, tím snadněji se látka zapálí. A proto vyžaduje robustnější ochranu zařízení, například XD pro 2C. 2C je skupina nejnebezpečnějších plynů jako vodík. Prach je klasifikován podle jeho vodivosti a hořlavosti. Prach může tvořit výbušné oblaky nebo vrstvy, které se zapálí při přehřátí. Skupiny se zaměřují na typ prachu a jeho schopnost vést elektřinu. Například prach 3B, nevedoucí prach, uhelný nebo moučný prach. Zařízení pro vyšší skupinu, například 3C,
lze použít pro nižší, ale ne naopak. Pro prach je důležitá teplotní třída, aby se zabránilo samozapálení vrstev prachu. Teplotní třída T5. Maximální povrchová teplota zařízení je 100 stupňů Celsia. T5 znamená maximálně 100 stupňů Celsia. Pro prach T 100 stupňů Celsia, přesná hodnota maximální teploty. Equipment Protection Level, úroveň ochrany zařízení. GB, vysoká úroveň pro plyny, pro zóny 1 a 2. DC, nízká úroveň pro prach, zóny 22. Tato klasifikace je klíčová pro výběr motorů v X. Například motor pro 2C musí mít silnější ochranu než pro 2A. Více detailů v normách IEC a ATEX směrnicích. Zde máme přehled norem. Je jich hodně, ale bez nich bychom neměli žádný standard. IEC 60079 série je mezinárodní základ, v České republice harmonizovaný jako ČSNEN. ATEX je evropská směrnice, která vyžaduje certifikaci pro EU trh. Vidíte tu dlouhý seznam, například ČSNEN 60 07914 je klíčová pro instalaci, protože říká, jak vybírat zařízení podle zóny. Další důležité jsou ČSNEN 60 079.0 pro obecné požadavky, 60 079.1 pro plamenotěsnou ochranu D nebo 60 079.7 pro zvýšenou bezpečnost E. Na této straně vidíte hlavní typy ochrany motorů v X, XD, E, NA a P. Začneme u XD. To je plamenotěsné pouzdro, ideální pro vysoké riziko, protože udrží výbuch uvnitř a zabrání jeho šíření ven, což je vhodné pro zóny 1 nebo 2, případně 21 nebo 22. XE představuje zvýšenou bezpečnost, která se zaměřuje na prevenci jisker a přehrátí, takže je dobrá volba pro zóny 1 nebo 2, kde potřebujete spolehlivou ochranu bez nutnosti plamenotěsného pouzdra. XNA je varianta zvýšené bezpečnosti pro zónu 2. Je levnější a méně robustní než XE, ale stále zajišťuje nejiskřivost a bezpečnost v méně rizikových prostředích. Nakonec XP znamená přetlakovou ochranu, která je určená pro speciální aplikace, kde se uvnitř zařízení udržuje přetlak čistého vzduchu nebo inertního plynu, aby se zabránilo vstupu výbušné atmosféry. To je ideální pro složitější instalace v zónách 1 nebo 2. Výrobci jako ABB nabízejí certifikované modely pro všechny tyto typy, což ušetří čas při návrhu a zajistí soulad s normami. Důležité je, že volba závisí na klasifikaci zóny a typu rizika. Špatná volba může znamenat havárii. Proto se řiďte normami a podívejte se na weby jako ABB Motory nebo specializované stránky o motorech pro výbušné prostředí. Zde vidíte dva klíčové typy konkrétní ochrany motorů v X prostředí, které jsme zmínili dříve. Plamenotěsné XD vlevo a zvýšenou bezpečnost XNA vpravo s diagramy průřezů motorů. Začneme XD, to je plamenotěsné provedení, ideální pro vysokorizikové zóny 1 nebo 2, kde hrozí výbuch. Červeně označené body. První. Těsnění s dlouhými trny zabraňuje úniku plamenů ven, takže i když dojde k vnitřní explozi, zůstane uvnitř motoru. Druhý. Plamenné cesty mezi hřídelí a vnitřními kryty ložisek minimalizují riziko šíření ohně. Třetí. Motorové pouzdro je navržené k odolání vnitřní exploze, což chrání okolí. V praxi to znamená, že v rafinérii nebo chemickém závodě použijete XD pro motory, kde je přítomný vodík nebo jiné skupiny AIC podle normy ČSN N600791. Nyní XNA, zvýšená bezpečnost pro nejiskřivé provedení, vhodné pro zónu 2, kde riziko je nižší. Zde jsou klíčové prvky. První.
Žádné horké povrchy při nominálních podmínkách, aby teplota nepřekročila bod zapálení látky. Druhý, žádné jiskry během normálního provozu nebo startu, což zajišťuje bezpečnost bez složitějšího krytí. Tento typ je ekonomičtější pro méně nebezpečné oblasti, jako ventilátory v potravinářství a řídí se normou ČSN N 6007915. Dimenzace je srdeční záležitost. Na obrazovce máte kroky, ale v reálu začínáme zónou a typem látky. Proč rezervu 1,15krát? Aby motor zvládl přetížení bez přehrátí, což je v X kritické kvůli riziku výbuchu. Příklad. Pro 5 kW motor v zóně 1 byste počítali výkon s ohledem na účinnost. Faktor služby S1 pro kontinuální provoz a teplotní třídu, aby nepřekročil maximální teplotu látky. IP krytí minimálně 54 chrání proti prachu. Ideálně IP 65 pro vlhké prostředí. Pokud to podceníte, motor se přehřeje a riskujete výbuch. Proto vždy zohledněte normu IEC 6007914 pro výběr. Zapojení je o minimalizaci rizik. Odpovídající kabely, uzemnění pod 1 ohm, aby se zabránilo jiskrám a statické elektřině. V praxi používejte certifikované průchodky a konektory pro X zóny, relé proti přetížení, zvlášť s frekvenčním měničem pro harmonické zkreslení. EMC opatření chrání před rušením a zajišťují spolehlivost systému. Pokud to špatně zapojíte, může to vést k selhání systému nebo havárii. Tip: vždy kontrolujte instalaci podle schémat, bez ostrých hran a integrujte teplotní čidla pro monitoring. To zajišťuje bezpečný provoz podle norem. Elektrické točivé zařízení musí být navíc dodatečně chráněno proti přetížení, pokud nevydrží trvale záběrný proud při jmenovitém napětí a frekvenci nebo u generátoru zkratový proud bez nedovoleného oteplení. Ochranným zařízením proti přetížení může být proudové závislé časově zpožděné ochranné zařízení, hlídající všechny 3 fáze, nastavené maximálně na jmenovitý proud stroje, které zapůsobí do 2 hodin při 1,20násobku nastaveného proudu a do 2 hodin nezapůsobí při 1,05násobku nastaveného proudu, nebo zařízení pro přímou kontrolu teploty pomocí vestavěných snímačů teploty. U motorů s ochranou typu E mají být výslovně uvedeny vlastnosti motoru s vynutím zapojeným do trojúhelníku, v případě ztráty jedné fáze. Na rozdíl od motoru s vynutím do hvězdy nemusí být ztráta jedné fáze detekována, zvláště když k tomu dojde za běhu motoru. Důsledkem je proudová nevyváženost v napájecím vedení a zvýšené oteplování motoru. Motor s vynutím do trojúhelníku s nízkým zatížením kroutícím momentem při rozběhu může být rovněž schopný rozběhu při této poruše ve vynutí. A tak může porucha zůstat nezjištěná po dlouhou dobu. Proto musí být motory s vynutím do trojúhelníku vybaveny ochranou proti nevyváženosti fází, která zjistí nevyváženost dříve, než může dojít k nedovolenému vysokému oteplení. Frekvenční měniče umožňují regulaci otáček, ale v X musí být mimo zónu nebo certifikované do dané zóny. Vidíte kroky? Dimenzujte proud na 1,5krát, protože frekvenční měnič produkuje harmonické, které zvyšují teplo a mohou vést k přehrátí. Kompatibilita s motorem je klíč. Musí mít izolaci minimálně F nebo H, aby odolal napěťovým špičkám. V praxi to znamená nižší spotřebu energie, ale bez EMC filtrů riskujete rušení. Filtr na výstupu z měniče může ale způsobit pokles napětí na svorkách motoru. Snížené napětí pak vede ke zvýšení proudu v motoru a skluzu
a tím ke zvýšení teploty motoru na státoru a rotoru. Toto opatření může být nejznačnější při podmínkách konstantního jmenovitého zatížení. Proto zohledněte derating při teplotách nad 40 stupňů Celsia. Normy jako ČSN N60 1805-1 zajišťují bezpečnost. Zde máme vzorce. Nebudu je číst detailně, ale vysvětlím, jak je používat. Pro frekvenční měnič. Pro 11 kW motor spočítáte proud přibližně 20,75 A, pak 1,5 krát pro rezervu, což zajišťuje, že frekvenční měnič zvládne špičky a harmonické zkreslení. Zohledněte zatížení, při nižších frekvencích se snižuje výkon, aby se zabránilo přehřátí v X prostředí. Příklad na obrazovce ukazuje, jak vybrat frekvenční měnič s výkonem minimálně 15 kW pro bezpečnou rezervu. Pro přesnější výpočet a výběr frekvenčního měniče zvolte nástroj, jako je například ABB Drive Size. Soft startéry snižují startovací proud, což je skvělé pro velké motory. Proud 3 až 5 krát namísto 8 krát, což minimalizuje mechanický stres a riziko jisker. Bypass je důležitý pro kontinuální provoz, protože vyřadí tyristory a sníží teplo, čímž prodlouží životnost. Snížení hodnoty pro teplotu, když je okolní nad 40 stupňů Celsia, je nutné, jinak se motor přehřeje. Proto zohledněte derating a kombinaci s X-motory. Příklad pro 110 kW motor. Vypočítaný proud, pokud neznáme hodnotu ze štítku motoru, je 207,54 A. Točivý moment 700 Nm. Soft starter volíme dle nominální hodnoty proudu motoru a pro těžké rozběhy předimenzujeme o třídu výš. Vypočítaný startovací proud je 830 A. To ukazuje, jak soft starter snižuje zátěž na síť a chrání před přehřátím. Výběr pojistek a jističů pro frekvenční měniče a soft startery se řídí pokyny výrobce. Pro zbytek pomůžou tyto výpočty. Časové pojistky pro 55 kW, 200 A, aby nevypadly při startu, ale chránily před přetížením. Jističe by měly být 2,5 krát nominální proud pro rychlou reakci. To zajišťuje bezpečnost v X bez zbytečných výpadků. Pokud nebyl motor typově odzkoušen společně s frekvenčním měničem nebo soft starterem, je nutné jej vybavit termistory. Teplotní čidla jsou pak povinná v XE nebo D motorech. PTC nebo PT100 monitorují teplotu a vypnou při překročení, aby se zabránilo přehřátí a výbuchu. Připojte je k relé s rezervou 80%, aby se předešlo zbytečným výpadkům. Ale pozor, je nutné vzít v úvahu také vnější vlivy, které mohou ovlivňovat chlazení motoru, jako okolní teplota, překážky pro proudění vzduchu nebo prach. Motor se sice vypne při překročení nastavené teploty, ale to může způsobit prostoje, proto optimalizujte nastavení. Další podmínky zahrnují EMC filtry pro frekvenční měniče k prevenci rušení, certifikované instalátory s IECX znalostmi a pravidelné testy teplotních čidel podle ČSN EN 60079117. Kabely pro 37 kW. Průřez 25 mm čtverečních kvůli úbytku napětí maximálně 3%, což zajišťuje stabilní napájení bez přehřátí. K tomu ještě zohledněte vnější vlivy, jako délka kabelu, okolní teplota a způsob uložení. Tyto výpočty jsou z praxe, použijte je s rezervou v X, aby se zabránilo rizikům. Příklad na obrazovce ukazuje,
Jak spočítat proud a průřez pro bezpečný návrh? Shrnuto. Bezpečný návrh vyžaduje znalost zón, norem, dimenzace a údržby. Dodržováním těchto principů minimalizujete rizika a zajistíte soulad s legislativou. Děkuji za pozornost.